Tak, dobré ráno. Mrzí mě, že jsem musel zrušit tu předchozí přednášku. Jak asi slyšíte, tak ještě to není pořád úplně 100%, takže pokud vzadu nebudete úplně dobře slyšet, tak buď mávejte, anebo se přesuňte trochu dopředu, protože úplně nevím, jak se mi to podaří ukřičet. Protože nechci, abyste o něco přišli, respektive abyste se zpozdili v tom a pak třeba neměli všechny vědomosti nebo všechny předpokládané dovednosti a vědomosti k tomu, abyste rozuměli všem jemnostem metabolických drah, tak jsem trošku promyslel ty dvě přednášky, tu minulou a tuhle, a snad se mi podařilo vymyslet způsob, jak do téhle přednášky dát, řekněme, 90% toho, co by bylo normálně v těch dvou přednáškách. Uvidíme, jak to půjde. Nebojte se, nebude to tak jako, doufám, že to nebude tak, že to bude jenom nějaký telefonní seznam, ale jenom se budu snažit se moc nevykecávat a myslím si, že se nám to tam vejde, plus minus. Jo? Možná tam nebudou nějaké jako jemnůstky, ale to asi myslím, že zase není tak úplně zásadní. Takže v té dnešní přednášce navážeme na tu poslední přednášku, kterou jsme měli spolu, a to byla přednáška o enzymech, enzymové kinetice, principu toho, jak enzymy vůbec fungují a co dělají. A dneska si na kostře, která bude složená z typů chemických reakcí, se kterými se v metabolismu setkáme, neprobereme úplně všechny, co existují, ale spíš ty nejdůležitější, se kterými se budeme v těch metabolických dráhách setkávat dnes a znovu, a uvidíte, že on ten metabolismus při své té, jak jsme si říkali o té mapě metabolismu, při té své složitosti v jádru v podstatě má nějakých jako několik stavebních kamenů a ty se pořád víceméně opakují. Jo? Oni vypadají trošku třeba jinak, ale principiálně jsou to jako hodně stejné věci, které se opakují a znova se objeví a znova se objeví a znova fungují podobně. No a dneska právě tady tuhletu tenhle ten rámec, který bude založený na těch reakcích, které se furt opakují a objevují, tak na ně ještě navěsíme to, jaké kofaktory, ty příslušné, nebo respektive jaké enzymy a jaké kofaktory jsou potřeba k těm reakcím, aby proběhly. Že budeme si brát typy reakcí a k ním si vždycky řekneme, OK, jaké enzymy tyhle reakce katalyzují a jaké kofaktory, pokud nějaké mají. Co jsou kofaktory? Kofaktory jsou nebílkovinné složky enzymů. Obecně vzato, cokoliv v tom enzymu je potřeba k té reakci a není to součást té bílkovinné molekuly, tak tomu říkáme kofaktory. A ty kofaktory, protože historicky lidi měli rádi nějaké kategorie a rozdělování věcí do kategorií, tak se ještě dělí. A tohleto dělení na jednu stranu je trošku jako nezajímavé a přežité, ale na druhou stranu se občas hodí. A ty kofaktory se teda tím pádem ještě dělí na takzvané prostetické skupiny, velmi historický název. To jsou většinou látky nebo nebílkovinné složky enzymu, které jsou s tím enzymem pevně spojeny. Ať už kovalentní vazbou nebo nekovalentní, ale v podstatě jsou v tom enzymu napevno. Nepřichází a neodchází. Jo? Jsou prostetické skupiny. A ta druhá část těch kofaktorů, a to je něco, s čím se budeme setkávat vlastně jako velmi často, jsou kosubstráty. Co znamená kosubstrát? Kosubstrát znamená v podstatě, že to je druhý substrát, nebo třetí, nebo čtvrtý té dané reakce. Vám teďka, když to takhle řeknu, tak si můžete říct, tak proč se jim říká kofaktory, proč se jim neříká substráty, jo? Nebo kosubstráty, tak říká se jim kosubstráty, ale jo, jako proč to nejsou jenom další substráty, proč říkáme nějak jako, tak jako proč my na ně máme speciální kategorii. No, je to spíš zase historicky, protože prostě se objevily, když si vzpomenete na tu historii, kdy jsme si říkali, že byla nějaká zymáza a kozymáza, tak se řeklo, aha, tak to jsou nějaký koenzymy, které jsou prostě něco dalšího, ale pak se zjistilo, že ty koenzymy, tady specificky ty kosubstráty, prostě jsou jenom další substrát v té reakci. Řekneme si to na příkladech a já vždycky řeknu, to, čemu jakoby říkáme koenzym, tak je doopravdy jenom jako další substrát té reakce, až na to, že ty kosubstráty, koenzymy, jak se jim občas říká, vystupují v mnoha různých reakcích, že to není jenom jako v jedné reakci, ale že se objeví v mnoha různých reakcích. Takže abych to jenom shrnul, máme kofaktory, což je všechno. Jo? Pak jim můžeme říkat prostetické skupiny, pokud jsou nějak pevně spojeny s tím enzymem, anebo jim říkáme kosubstráty, pokud je to opravdu jenom další substrát v té reakci. Jo? Velmi taková jako hrubá kategorizace.
Patří tam taky jonty kovů, o kterých si trošku taky ještě řekneme, které v některých reakcích jsou poměrně dost zásadní a vlastně asi si o nich hlavně řekneme, no uvidíme. V těch průběhu těch reakcí vám řeknu i o některých jontech kovů, které hrají tuhle tu roli. Takže to je plán pro dnešní přednášku a pusťme se rovnou do toho, protože toho není úplně málo. Tak, první skupinu reakcí, o kterých chci mluvit, jsou oxidace a redukce, čili redoxní reakce, oxidace a redukce. Ještě jako před závorku bychom si mohli říct o reakci, což je disociace kyselin a bazí, čili protonace, deprotonace a tak podobně, ale to je reakce, která nevyžaduje obvykle katalýzu a je to prostě celkem nezajímavá reakce, takže jenom jako existuje, jo? Věci disociují, ale nechal bych to u toho. Ale pojďme na ty oxidace a redukce. Co je oxidace a redukce? Co to je za proces? Co se tam děje při oxidaci nebo redukci nebo obojem? Tak, jde v oxidaci a redukci jde o přesuny elektronů. Jo? To je všechno, co se tam děje. Možná jste slyšeli někde, že tam jde nějaké vodíky a nevím, možná kyslík. Ne. Oxidace a redukce jsou jenom přesuny elektronů a samozřejmě někdy se s tím přesouvají nějaké další atomy nebo molekuly nebo něco dalšího, ale to, co dělá z reakce oxidoredukční, redoxní reakce, je, že se tam přesouvají někde nějaké elektrony. Důležité je, to přesouvají. Jo, není to tak, že by se uvolňovaly nebo něco dalšího, ty elektrony vždycky musí přejít na nějakého jiného partnera. To znamená, já vím, že vám neříkám nic nového, ale jenom, aby jsme si to zpátky dali do hlavy. Když se něco redukuje, tak něco jiného se vždycky musí oxidovat. Jo? Když se něco oxiduje, tak něco jiného se vždycky musí redukovat. Prostě ty elektrony se přesouvají z místa na místo. Těch oxidoredukčních reakcí v organismu nebo v našem metabolismu máme hodně a máme spoustu enzymů, které je katalyzují. Celá ta, když si vzpomenete, tak v té přednášce o enzymech jsem říkal, že existuje nějakých 7 tříd enzymů a ta první třída EC1 jsou právě oxidoreduktázy, je jich tam celá řada a všechny enzymy, které katalyzují nějakou oxidoredukční reakci, redoxní reakci, patří do téhleté třídy EC1 oxidoreduktázy. Zase budeme si spoustu těch případů říkat potom v metabolismu. Asi nejčastějšími oxidoredukčními reakcemi v našem metabolismu, se kterými se budeme setkávat opakovaně, jsou oxidace alkoholu na aldehydy a oxidace aldehydů na karboxylové kyseliny. Klasická, může to být celá ta sekvence, nebo může být jenom částečná ta sekvence. Prostě oxidují se alkoholy na aldehydy, aldehydy na karboxylové kyseliny. Zatímco ta oxidace alkoholu na aldehyd je relativně snadno vratná, to znamená, z aldehydu můžeme relativně snadno udělat hydroxyl nebo alkohol, ta oxidace na karboxylovou kyselinu je většinou velmi špatně vratná. Jo? Když zase navážu na tu první přednášku o termodynamice, vzpomeňte si, že všechny reakce mají nějaké svoje dva konce, které jsou nepravděpodobné a pak někde je ta rovnováha mezi. Takže když mluvíme o vratnosti, tak v podstatě mluvíme o tom, jak snadno se může ta reakce dostat někde k tím svým extrémům. Jo? To je v podstatě ta jako vratnost. Jo? Jinými slovy, když oxidujeme něco na karboxylovou kyselinu, tak jsme v podstatě, tak ta rovnováha je jako plně nebo velice blízko té karboxylové kyselině a není jako blízko tomu aldehydu. To znamená, vrátit to v nějakém větším množství zpátky je náročné. Jsou takové reakce, ale je jich relativně málo. Takže tahleta sekvence reakcí, často je to sekvence reakcí, je velmi častá v metabolismu, uvidíme je všude možně a ještě je pak uvidíme třeba v kombinaci s některými dalšími reakcemi a ještě na to upozorním. Druhou velmi častou redoxní reakcí je vznik dvojné vazby z jednoduché vazby, čili oxidace, řekněme, jednoduché vazby na dvojnou vazbu. Myslím tím vazby uhlík-uhlík.
A tyhle ty dvě skupiny reakcí se můžou kombinovat, jak uvidíme za chvilku, v nějakých jako patternech, které se budou objevovat. Při všech těchto reakcích se z toho reaktantu, z toho, co se oxiduje, přenášejí, tak aby vznikl ten produkt, se přenášejí vždycky dva elektrony. Znamená, při každém tomhletom kroku se musí někam přenést dva elektrony. Jo? Máme samozřejmě redoxní reakce, kde se přenáší jenom jeden elektron, ale tady se přenáší dva elektrony. S těmi elektrony, jak už jsem říkal na začátku, vím, že jsem začal možná trochu z hurta, že jo, teďka jako brzo ráno, ale když tak na mě mávejte, kdybych šel moc z hurta, jo, ale snad ještě pořád jsme společně. S těmi elektrony vždycky jdou nějaké další, nebo vždycky většinou jdou nějaké další atomy, často jsou to protony. Takže ty elektrony se vezmou, řekněme, z alkoholu, vznikne aldehyd, a ty elektrony přejdou na něco jiného, a nepřejdou jenom ty dva elektrony, ale často k tomu přijde třeba proton jeden. Uvidíme za chviličku konkrétní příklady toho, kde se to děje. Jo? Tak jenom aby vás to nemátlo, není to o vodících, není to, že se přenáší vodíky, přenáší elektrony, ale někdy s těmi elektrony jde ještě proton. Což dohromady dává vodík. Jo? Rozumíme si? Respektive hydridový anion. Bezva. Tak. Na co ty elektrony jdou? Kam se ty elektrony přenesou? Zase metabolismus je složitá věc, dějů je spousta a můžeme mít spoustu různých akceptorů elektronů, ale těmi nejtypičtějšími akceptory elektronů pro tyhle ty reakce, a se kterými se budeme setkávat opakovaně, jsou takzvané redoxní koenzymy. Redoxní koenzymy. Jako vidíte za chviličku, tak některé z nich jsou prostatické skupiny a některé z nich jsou kosubstráty. Podle toho, ve které reakci jak vystupují. Nemusíte se vůbec bát, že jako se pak budete muset naspaměť naučit, který je co. To vyplývá z té reakce. To znamená, vy když pak uvidíte v té metabolické dráze tu reakci, tak je jasný, jestli je to kosubstrát. Nebo doufejme, že to bude jasný. Řeknu vám jednu výjimku, kde skoro všude v učebnicích je to psáno pořád špatně. Jo. Takže, a je to velmi častá věc. Jo. Takže, ale většinou je z toho celkem logické, nebo poznáte, jestli je to kosubstrát, nebo jestli je to prostatická skupina. Takže ty redoxní koenzymy jsou látky, které se vyskytují v mnoha různých oxidoredukčních reakcích a fungují tam buď jako akceptory elektronů, pokud jdeme tím směrem oxidačním, a nebo fungují jako donory elektronů, pokud jdeme tím směrem redukčním. Jasný. Super. Vím, že trošku opakuju to, co už jste třeba slyšeli na střední škole, ale to si myslím, že není vůbec na škodu. Vy jste o některých redoxních koenzymech jistě slyšeli, tak o kterých jste slyšeli? Výborně. Tak. Jedním z nejčastějších redoxních koenzymů je nikotinamid dinukleotid. A protože to je redoxní koenzym, tak musí existovat ve dvou formách, v té oxidované a v té redukované formě, tam, kde má elektrony a tam, kde nemá elektrony. Takže ta NAD+ je ta forma, kde nemá elektrony, je to ta oxidovaná forma a má svoji redukovanou formu NADH. Takže ten redoxní pár je NAD plus NADH. Jo? NAD plus přijme dva elektrony plus proton a vznikne z toho NADH. A naopak. Tak. Slyšel někdo ještě o nějakém jiném redoxním koenzymu, který by tady patřil? Tak. Dalším takovým podobným, takovým jako bratříčkem nebo sestřičkou tady tohohle koenzymu je flavín adenín dinukleotid. A tohle je zase ta oxidovaná forma a má tu redukovanou formu, což je FADH2. Což je redukovaný flavín adenín dinukleotid.
Tak. Proč se jmenují takhle divně tady tyhle ty koenzymy? Proč, co to tam znamená ten nukleotid? Já vám teďka nebudu kreslit strukturu těch látek, ale když byste se na tu strukturu podívali, tak byste zjistili, že v té struktuře jsou že jo, nukleotid, jak si budeme povídat o tom častěji, ale později, ale jak už jste o tom taky asi pravděpodobně slyšeli, nukleotid je nějaká sloučenina, která obsahuje cukr a nějakou bázi a fosfát. Možná jste to někde slyšeli. Jo? Super. Tady ta struktura nikotinamid dinukleotidu a flavinandin dinukleotidu je velmi podobná. Jsou tam, tady je tam nějaký cukr, je tam nějaká báze, ale protože jsou tam dvě báze a dva cukry, tak se to jmenuje dinukleotid, protože jsou tam dva cukry a dvě báze. Víc k tomu nemusíte jako vědět. Jo? Já jenom se snažím vysvětlit, proč to má takovýhle divný název. Jo? Nebo proč mají takovýhle divné názvy. Blízkým příbuzným, tady možná skoro dvojčetem toho flavinadenin dinukleotidu, je velmi podobný flavin mononukleotid, flavin mononukleotid, který má taky oxidovanou a redukovanou verzi a fungují docela podobně. Takže tohle jsou dva hlavní redoxní koenzymy, se kterými se budeme setkávat strašně často. A mezi nimi je zásadní rozdíl. Oba dva přijímají dva elektrony, v tohle to funguje jako stejně, jo? Tady není rozdíl. Rozdíl je v tom, že nikotinamid dinukleotid je typický kosubstrát. Je to prostě látka, která je volně k dispozici a nějaký enzym, který potřebuje někam dát elektrony, tak si vezme to NAD+, předá tam elektrony a zase pustí to NADH vzniklé, pustí pryč. Jo? To klasický kosubstrát, který prostě přijde do té reakce a je partnerem v té reakci. Ty flavínové koenzymy, to znamená flavinadenin dinukleotid a flavin mononukleotid, naopak jsou vždycky schované v nějakém proteinu. Jsou to prostatické skupiny, které jsou pevně navázány v nějakém proteinu. Flavínové nukleotidy nenajdete nikdy volně si plavat v buňce. Vždycky jsou schované v nějakém proteinu. Tohle to já vám budu opakovat mnohokrát a budu vám to bušit do hlavy, protože tohle je přesně ta věc, která se ve většině učebnic píše špatně nebo se implikuje špatně. Jo? Vidíte, že v nějaké reakci vzniká FADH2. Nevzniká. Jo? Vzniká tam nějaký redukovaný protein, jo? Který obsahuje FADH2. Jo? Je to docela důležité, protože až se budeme ve středu nebo kdy bavit o dýchacím řetězci, tak tam je klíčová věc, kde lidi si to úplně začnou plantat, protože to je špatně napsané v těch učebnicích. Jo? Takže teď si jenom zapamatujte, NADH, NAD+, volně plovoucí kosubstrát přijde, odejde. Flavíny jsou vždycky schované v proteinu, v tom enzymu. Nikdy nejdou ven, jo? Z nějakých docela dobrých důvodů. Super, tak to jsou dva hlavní redoxní koenzymy, se kterými se budeme setkávat pořád. Ale samozřejmě nejsou jediné. A teď už vám řeknu trošku míň k těm ostatním, ale budeme se zase, jak se k ním dostaneme v těch metabolických dráhách, tak si o nich řekneme trochu víc. Jeden redoxní koenzym, se kterým jsme se už vlastně setkali, byť jenom tak jako rychle, se jmenuje tetrahydrobiopterin. Tetrahydrobiopterin. Vzpomene si někdo, kde jsme se s ním setkali? Na té úplně úvodní přednášce, úplně na začátku semestru, kde jsme se bavili o fenylketonurii, tak jsme říkali, že ten enzym, který je tam poškozený, ta fenylalaní hydroxyláza, obsahuje tetrahydrobiopterin a že si o tom budeme říkat něco potom, až se budeme bavit o metabolismu aminokyselina a tak podobně. Tak to je další redoxní koenzym. Je to opět prostatická skupina, schovaný v enzymu, není to nějaká věc, která by běhala někde okolo, ale schovaný v enzymu a dělá nějaké vnitřní přesuny elektronů uvnitř toho enzymu. Super důležité redoxní koenzymy, a zase jsou to prostatické skupiny, jsou schované v těch enzymech, jsou sloučeniny železa. Protože železo samozřejmě může poměrně snadno redoxcyklovat nebo redukovat se a oxidovat se z dvojmocného na trojmocné železo a zpět. V metabolismu nebudeme to rozebírat, ale máme situace, kdy vzniká třeba čtyřmocné železo a nějaké jako trošku exotičtější stavy železa, ale to teď nechme stranou. Ta nejčastější je, že se železnatý ion přeměňuje na železitý a železitý na železnatý.
tomu, jak asi chápete, stačí jenom jeden elektron, takže zatímco tady jsme se vždycky bavili o přenosu dvou elektronů, tady stačí jeden elektron. A to železo buď může být v největším počtu případů, je schované v hemu, čili je to součást hemu. Ale máme i enzymy, které mají nehemové železo, které dělá tady tuhletu jako funkci odebírání nebo přidávání elektronů, přenášení elektronů. A to nehemové železo existuje zase v několika různých formách. Ale o jedné z těch forem už jsem vám říkal, když jsme se bavili o té historii a vzniku metabolismu. A to je v podstatě forma, dalo by se říct, pyritu, který si neseme v sobě. A jsou to takzvané FES klastry. Jsou to v podstatě také malé krystalky, mikrokrystalky by se skoro dalo říct. Jsou to takové jako velmi prostorově uspořádané struktury, které máme v některých enzymech. Jmenují se FES klastry a je to opravdu taková jako troška zbytku toho pyritu, který možná byl na začátku vzniku života. Takže spousta sloučenin železa a patří k tomu také ionty mědi. Která taky může vlastně cyklovat po přijetí elektronu, může být redukována z mědnatého na mědní ion zpátky. Takže z ionty mědi se taky potkáme v těch redoxních reakcích. Tak. Poslední věc, kterou řeknu tady k těm oxidoredukčním reakcím, je, že se v metabolismu setkáme s reakcemi, kde probíhá oxidace, redukce a zároveň ještě nějaká jiná reakce. Takže jeden enzym, většinou dost komplikovaný enzym, katalyzuje dvě reakce naráz a tu reakci, tu výslednou reakci potom jako nazýváme kombinací těch dvou reakcí. Takže například uvidíme velmi brzo v Krebsově cyklu, uvidíme oxidativní dekarboxylaci. Oxidace a následně na to přijde dekarboxylace. Jo? Uvidíme oxidativní deaminaci, takže zase je to oxidace a zároveň dojde k uvolnění aminoskupiny jako amoniak. Čili jsou to nějaké kombinované enzymy. Patří pořád do skupiny té EC1, pořád jsou to oxidoreduktázy, ale dělají jakoby více věcí naráz. A tím, že dělají více věcí naráz, tak obsahují taky více koenzymů, ať už jako prostatický skupin nebo jako substrátů, než ty, které jsme si tady vyjmenovali. Tou nejvýznamnější skupinou tady těchto kombinovaných enzymů, které dělají víc věcí, jsou dekarboxylázy oxokyselin. Ty dělají tu oxidativní dekarboxylaci. Teď je to takový jenom jako název vyhozený, ale uvidíme hned v Krebsově cyklu, co přesně jsou to ty dekarboxylázy oxokyseliny a co dělají. Jo? Že to jsou enzymy, které katalyzují oxidativní dekarboxylaci a je to zároveň redoxní reakce, na kterou potom navazuje dekarboxylace. Povíme si o tom velmi detailně. Tyhle ty dekarboxylázy oxokyselin obsahují mnoho koenzymů, mnoho, a jenom část z nich jsou tady NADH a FAD, které tam opravdu jsou schované taky, ale jsou tam nějaké další koenzymy, ale detaily si potom řekneme u těch konkrétních enzymů potom, zejména v Krebsově cyklu. Takže to patří tady do téhle skupiny, ale jsou to komplexní enzymy. Tak. Dobře. Poslední věc, kterou tady ještě k té oxidaci redukci řeknu, je poslední koenzym, který sem patří, ale jenom ho zmíním a řekneme si o něm potom víc v dýchacím řetězci. A to je koenzym, který se jmenuje ubichinon. Ubichinon neboli koenzym Q10. Respektive koenzym Q, protože koenzym Q10 je jenom ta lidská forma. Je to přenašeč elektronů, podobně jako třeba NAD plus NADH, přenáší elektrony, opět dva elektrony a povíme si o něm víc v dýchacím řetězci. Je to speciální přenašeč pro dýchací řetězec. Nějaké dotazy k oxidoredukčním reakcím, oxidoreduktázám, redoxním enzymům, redoxním koenzymům?
nejsou-li, tak se můžeme posunout dál. A další skupinou enzymů, která je trochu jako v tom metabolismu často blízko těm oxidoreduktázám, jsou hydratázy, dehydratázy. Jsou to enzymy, které jsou schopny odvázat tedy vodu z molekuly, obvykle za vzniku dvojné vazby. A nebo obráceně adují vodu na dvojnou vazbu. Tak. Patří do kategorie EC4, do liáz. Těch liáz je mnohem víc. Liázy jsou, je skupina enzymů, které ruší vazby mezi uhlíkem, uhlíkem nebo uhlíkem a nějakým jiným prvkem, obecně vzato, takže těch podskupin je tam mnohem víc. A nás teďka speciálně bude zajímat reakce, kdy odvázáním vody vznikne dvojná vazba, anebo naopak, nebo naopak se aduje na dvojnou vazbu voda. Ten klasický příklad téhleté reakce, který uvidíme zase opakovaně v metabolismu, je, že na dvojnou vazbu, která vznikla oxidací té jednoduché vazby, se aduje voda a vznikne hydroxyl, to znamená vznikne alkohol tady z tohohle. Jo? Jo? Adicí vody na tu dvojnou vazbu vznikne alkohol. Tenhle ten krok, který teda bude katalyzovaný nějakou hydratázou, je potom v metabolismu, a zase je to takový pattern, který se bude opakovat často v mnoha metabolických drahách, je potom často následován další oxidací té hydroxylové skupiny za vzniku oxoskupiny. Čili tady tyhle ty kroky, jednoduchá vazba, dvojná vazba, oxidace, adice vody, hydroxyskupina a potom oxidace té hydroxyskupiny a oxoskupinu je prostě takový jako sekvence, která se nám bude pořád opakovat. Jo, takže tohle to je hydratace, respektive samozřejmě opačný krok by se jmenoval dehydratace a setkáme se s ním v organismu pořád. Ty hydratázy, dehydratázy nemají obvykle nějaké speciální koenzymy nebo kofaktory, o kterých bychom měli mluvit, takže to je jenom spíš zmínka typu reakce, se kterým se budeme setkávat a té skupiny enzymů, do které patří. Jsou nějaké dotazy? Pokud ne, tak můžeme jít na další skupinu reakcí a to jsou izomerace. Izomerace, jak si asi dokážete představit, těch izomerací může existovat mnoho různých druhů, protože máme mnoho různých izomerí. Napadají vás nějaké typy izomerů? Cis-trans, super, to je jedna izomerie, takže můžeme mít enzymy, které jsou cis-trans izomerázy a přeměňují cis-věci na trans-věci a obráceně. Epimery, výborně, takže máme epimerázy, jo? Které otáčí na chirálním centru, otáčí tu konfiguraci, epimery. Tautomery, to je pravda, nemáme úplně speciální enzymy na to, protože ty tautomery většinou spontánně se přemění jeden ve druhý, takže na to úplně nemáme enzymy, ale jasně, tautomery je, jasně, proč ne? Mohli bychom jim mít spoustu, ale potom ještě docela důležitým typem izomerů jsou poziční izomery, to znamená, že nějaká skupina, nějaká funkční skupina je na nějakém jiném místě té molekuly. Jo? Super.
Všechny tyhle ty izomery setkáme se s reakcemi v metabolismu, kde se jeden izomer mění na jiný izomer, jedna funkční skupina se přesune na jinou část molekuly, cis se přemění na trans, epimerázy nám přeměňují ty konfigurace na těch stereocentrech, velmi častá reakce, se kterou se budeme setkávat. A všechny tyhle ty enzymy patří do izomeráz. Ty izomerázy mají různé názvy podle toho často nějak jako historicky, takže ty názvy, se kterými se nejčastěji setkáte v téhleté skupině, je izomeráza, jak byste asi čekali. Což vám ne vždycky řekne, celkem logicky, což vám ne vždycky řekne, o jakou izomeraci jde, takže prostě si to musíte často pamatovat. Potom jsou dva názvy enzymů, které patří do téhle skupiny, které na první pohled vypadají, že jsou to samé, ale nejsou úplně to samé. A to je epimeráza. A mutáza. Oba dva tyhle enzymy mění konfiguraci na stereospecifických, na chirálních centrech. A rozdíl mezi nimi je takový, oficiální rozdíl, je mezi nimi takový, že epimeráza správně za to, epimeráza je enzym, který mění jedno chirální centrum v molekule, která má více chirálních center. Zatímco mutázy by správně měly být enzymy, které mění chirální centrum v molekule, která má jenom jedno chirální centrum. Budete se setkávat s oběma těmi názvy, ne zase tolik, jako v těch metabolických dráhách, který my budeme probírat, těch izomeráz, nebo těch obecně izomeráz není zase tak moc, že se s nima setkáte spíš jenom občas, ale jenom tady tohleto jako pravidlo, že když je tam víc stereoselektivních center, tak je to epimeráza, když je tam jenom jedno, tak je to mutáza, tak by mělo platit. Jako všechny pravidla neplatí zdaleka vždycky a věci, které by měly být epimeráza, se stejně jmenují mutáza. Jo, takže historicky vzat to. Ale správně by to mělo být takhle. Tak. Já bych tuhle tu chvíli dal možná kratičkou přestávku. A navážeme tou druhou částí, kde si probereme nějaké jako další ještě reakce a taky, když tak si řekněte, jestli chcete nějaké, jestli máte nějaké dotazy a chcete něco upřesnit. Takže dejme si 5 minut přestávku, budeme pokračovat dál. Tak, než se posuneme k další skupině reakcí a jejich koenzymů, tak v reakci na dotaz o přestávce chci něco vyjasnit, protože možná vám to vrtá hlavou vícero. A k tomu ještě řeknu, což jinak vždycky říkám při každé přednášce, ale jsem to nějak dlouho neřekl. Když je příležitost pro dotazy, tak se ptejte spíš než třeba o přestávce, protože když se ptáte o přestávce, tak já dám tu odpověď jenom vám a další půlce vašeho ročníku, který se chtějí zeptat úplně na to samý, ale nezeptají se, tak tu odpověď nedám. Takže vždycky je lepší se ptát před všema, já vím, že to je těžký. Ale nebojte se, prostě žádná otázka není hloupá, každá je skvělá, protože pokud vy máte ten dotaz, tak ho mají všichni ostatní taky. Jo. Takže pomozte ostatním a buďte to vy, kdo se zeptáte. Ten dotaz byl, proč ty hydratázy, dehydratázy jsou liázy, když jako liázy mají tam napsáno, že jako ruší sice vazby, ale bez potřeby vody na to zrušení vazby. Což reaguje, nebo což je jako... Ten význam tady téhleté do vysvětlení je ten, že máme celou speciální třídu enzymů, které se jmenují hydrolázy, a to jsou enzymy, které vezmou vodu a pomocí té vody rozštěpí nějakou vazbu. To liázy nedělají. Liázy nepotřebují k tomu vodu. Co to znamená pro ty hydratázy, dehydratázy? Ty hydratázy, dehydratázy jsou liázy v tom směru dehydratázy. Jo? Velmi často ten enzym je nazvaný jenom jako jedním podle jednoho směru té reakce, ale to neznamená, že běží ta reakce vždycky jenom jedním směrem.
Jo? To, co enzymy dělají, je, že zrychlí tu reakci, ale nijak neovlivňují termodynamické vztahy. Jo? To znamená, že to, jakým směrem ta reakce preferenčně poběží, je dáno ne tím enzymem, ale prostě termodynamikou té reakce. Jo? To je to, co jsme si říkali o Gibbsově energii a tak podobně. Jo? Čili často ten enzym se bude jmenovat dehydratáza, ale to neznamená, že není schopen katalyzovat hydrataci, pokud to termodynamicky je v tu chvíli výhodné. Jo? Takže dehydratázy jsou liázy, protože štěpí vazbu CO bez potřeby vody, ale protože ta reakce může běžet také na druhou stranu, tak jsou to zároveň hydratázy, ale to z nich nedělá jiný enzym. Pořád je to jako ta dehydratáza, čili liáza. Dává to smysl? Jo? Takže někdy je matoucí to, že jakoby se díváme na jeden směr, ale on je možný taky druhý směr, ale pořád je to ten stejný enzym, který má stejnou klasifikaci, protože to je furt ta stejná reakce. Ano. No, trochu to je pravda. Že by epimeráza izomerovala jenom OH skupinu, to pravda není. Jo? Je to jakýkoliv chirální centrum, jo? To prostě takhle pravda není. Je ale pravda, že některé enzymy, které přesouvají fosfátovou skupinu, se jim říká taky mutázy, i když nemění třeba sterospecifitu toho centra. To je prostě historicky dáno, že některé názvy enzymů jakoby nesedí pěkně do těch schémat a do těch doporučení tak, jak jsou. Jo, takže ano, je to pravda a setkáme se vlastně s neoficiálním názvem enzymu, který je mutáza a přesouvá jenom fosfátovou skupinu. Jenom to, abych vysvětlil, jo, to je pořád izomeráza. Řekli jsme si, že když funkční skupinu přesunete někam jinam v molekule, tak je to pořád izomeráza. Jo? Takže patří to pod izomeráz, ale ano, některým z nich se říká mutázy historicky. Jo? Ale není to pravidlo. Pravidlo je tohle, co jsem řekl. Jo? I když ho se nedodržuje, ale je takový. Bezva. Pojďme na další krásnou velkou skupinu reakcí, se kterými se budeme setkávat opakovaně v mnoha různých kontextech a je zajímavá taky proto, že tam má krásné exotické koenzymy a jsou to karboxylace a dekarboxylace. Takže začneme těmi dekarboxylacemi. Protože tady to obvykle nejde jenom jako obrátit tu reakci a udělat z karboxylace dekarboxylaci, tak jak jsme to viděli u té hydratace dehydratace. Takže začneme dekarboxylace. Ty dekarboxylázy patří taky mezi liázy, jak byste čekali, čili EC4. Jsou to liázy, no, uštípnou tu karboxylovou skupinu za vzniku obvykle oxidu uhličitého. Těch dekarboxyláz existuje fakt celá řada a je to spolu s oxidacemi nebo s redoxními reakcemi, je to jedna z nejčastějších reakcí v organismu. Často uvidíme nějaký dekarboxylace, méně častěji uvidíme karboxylace, ale uvidíme je taky. Jo, takže dekarboxylace, velmi častá reakce metabolismu. Těch dekarboxylací, se kterými se budeme nejvíc setkávat, nebo ty dekarboxylace, se kterými se budeme nejvíce setkávat, jsou dva typy dekarboxylací. Ta první dekarboxylace je dekarboxylace beta-oxokyselin. Dekarboxylace beta-oxokyselin. Rozumíme si, proč je to beta-oxokyselina tohle? Dobře, jo. Dekarboxylace beta-oxokyselin, velmi častá reakce v metabolismu, a nebo se tam dějou nějaké jako jiné věci, je relativně velmi jednoduchá a někdy probíhá i úplně spontánně. Jo? Takže je to prostě reakce, ke které někdy ani nepotřebujeme enzym, protože to je vlastně věc, která jako chce proběhnout. Jo? Kdybychom si chtěli rozebírat z hlediska organické chemie, proč to tam jako tak hezky funguje, jak bychom mohli, ale prostě je to reakce, která je docela jednoduchá. Pak máme taky, a uvidíme zase opakovaně v metabolismu, dekarboxylaci alfa-oxokyselin. A ta je obvykle o něco komplikovanější a vyžaduje nějaké jako cyky. Jo? Ty cviky většinou
u těch alfa-oxokyselin jsou, že potřebujeme ještě zároveň nejenom provést tu dekarboxylaci, ale potřebujeme tam taky udělat nějaký redoxní krok, potřebujeme odebrat nějaké elektrony. A tím se vracíme trošku k tomu začátku, kdy jsem říkal, že jsou oxidoreduktázy, které dělají víc kroků naraz. Tak tady tyhle ty dekarboxylázy alfa-oxokyselin jsou zároveň oxidativní dekarboxylázy a odebírají ty elektrony. Zase detailně je uvidíme potom v některých metabolismech. Tady u těchto dekarboxyláz, a teďka mluvím o všech možných, ještě vám řeknu třetí dekarboxylázu, která je vlastně taky docela častá, aby jsme si pak o nich mluvili celkově, a to jsou dekarboxylázy aminokyselin. No, obecně dekarboxylázy aminokyselin. Takže máme nějaké jako modifikované kyseliny, karboxylové, a ty dekarboxylujeme. To je docela častý příklad dekarboxylací. Tak, jaké koenzymy používáme, nebo jaké koenzymy můžeme najít v těch enzymech, které obecně něco dekarboxylují? Tak, docela častým koenzymem je tiamín difosfát. Tiamín difosfát, nebo taky ho najdete v učebnicích někdy jako tiamín pyrofosfát, zejména v anglicky psaných, jako TPP. Tiamín pyrofosfát, tiamín difosfát, to též. A tiamín difosfát je docela fascinující koenzym. Já přemýšlím, si budeme někde úplně detailní říkat, jak funguje, ale možná jo. On totiž ve své molekule obsahuje takovýhle tiazolový kruh, kde vedle toho uhlíku, tady tohodle, jsou dva velmi elektronegativní prvky, to znamená dusík a síra. A co to znamená je, že ten dusík a síra si k sobě odtahují elektrony. Tady tenhle ten uhlík, který má na sobě normálně navázaný vodík samozřejmě, tak o ten vodík přijde, a vznikne věc, která v organické chemii, nebo takhle, v syntetické organické chemii je docela častá, ale jinak jako ji často nevidíme. Tady vznikne záporně nabitý uhlík, kterému říkáme karbanion. A ten karbanion, tenhle záporně nabitý uhlík, je potom extrémně potentním způsobem, jak napadat například ten částečně pozitivně nabitý uhlík tady té oxoskupiny. Jo? Já vím, že ne každý měl třeba jako spoustu organické chemie nebo dohloubky organické chemie na gymnáziu, tak jenom to jakoby rychle zopakuju. Jo? U té karbonylové skupiny zase tady tenhle ten kyslík si odebírá, si přitahuje k sobě elektrony, a tady tenhle ten uhlík, tady je to samé, jo? I když tady ještě jsou nějaké jako detailičky, ale řekněme, tak ten uhlík je jakoby parciálně pozitivně nabitý. Jo? Takže tady máme plně negativně nabitý uhlík, tady máme parciálně pozitivní, a ty k sobě ty budou reagovat a dojde potom k odštěpení těch vazeb. Jo? Takže tiamín pyrofosfát, tiamín tady s tím tiazolovým kruhem, exotický jako kofaktor, který dělá takovouhle jako docela dramatické reakce pomocí toho svého karbaniontu. Tak, tiamín difosfát, tiamín pyrofosfát, budeme se s ním setkávat docela často a setkáme se s ním právě v těch komplexních dekarboxylázách oxokyselin. Zase si o nich řekneme potom trošku víc v Krebsově cyklu. Dalším docela častým koenzymem dekarboxyláz, zejména typicky ho uvidíme u dekarboxyláz aminokyselin, je pyridoxalfosfát. Pyridoxalfosfát. Tak. Ještě jsou na tom navěšené nějaké další věci. Pyridoxalfosfát, ty fosfáty a tak dál. Tohle si nemusíte kreslit teďka. Teď nejde o to, jak abyste znali ty struktury. O to vůbec nejde. Já jenom, co jsem tady chtěl nakreslit, je, že pyridoxalfosfát, jak už jeho název napovídá, má aldehydovou skupinu, pyridoxal, jo, má na sobě aldehydovou skupinu, a
Zatímco ten tiamin pyrofosfát, který tady využívá ten exotický karbanion k tomu, aby napadl tady ten ketouhlík, jo, tak pyridoxal fosfát zase chytře využívá tu svoji aldehydovou skupinu, kterou naváže na tu aminoskupinu tady. Jo, aminoskupina a aldehydy mají se rádi, jo, rádi se k sobě vážou za vzniku nějakého imínu. A ten imín tady v tomhle, nebo celá ta struktura, která vznikne, se jmenuje, a bude to termín, který budeme občas používat, tak chci, abyste to už slyšeli teď, který se jmenuje Schiffova baze. Schiffova baze, zjednodušeně řečeno, je sloučenina, kterou získáte, když vezmete nějaký aromatický aldehyd a přidáte k němu nějaký amín a on vznikne takový zvláštní imín a tomu se říká Schiffova baze. To je historický název, který prostě bohužel všichni furt jako používají, tak jako fajn o něm vědět. Jo? A ta Schiffova baze potom umožní tady dělat nějak destabilizovat tu karboxy skupinu a něco udělat. Takže s těmihle dvěma koenzymy se docela často setkáme u dekarboxyláz. Naopak ty karboxylázy, ty samozřejmě logicky, zatímco dekarboxylázy odštěpují oxid uhličitý, nebo karboxy skupinu za vzniku oxidu uhličitého, tak karboxylázy naopak vážou oxid uhličitý a za vzniku karboxy skupiny. Tak tady to není jenom obyčejné obrácení té reakce, ale vlastně ta skupina karboxyláz patří do úplně jiné třídy enzymů. Patří do ligáz. Karboxylázy. Čili EC3. Ligázy. Ligázy vytváří vazby, jo? A karboxylázy fungují úplně jiným mechanismem. V podstatě u těch dekarboxyláz stačí destabilizovat tu molekulu a on ten oxid uhličitý uteče pryč. Tak u těch karboxyláz naopak, protože je termodynamicky vlastně docela nevýhodné vytvořit tu karboxy skupinu, tak obvykle musíme dodat energii a docela hodně energie k tomu, abychom tu CC vazbu, abychom ten uhlík jako abychom ten oxid uhličitý zafixovali a vytvořili karboxy skupinu. Takže skoro všechny karboxylace, se kterými se setkáme, vyžadují ATP a nebo nějakou jinou formu volné energie, která se tam musí dodat. Prostě zatímco tady stačí trošku polechtat tu molekulu a ono se to rozpadne, jo, tak tady naopak, z logiky věci, jo, když jedním směrem to jde velmi snadno, tak druhým směrem to asi nepůjde snadno, jo, to dává smysl. Takže tady musíme dodávat většinou ATP nebo nějakou jinou formu volné energie, aby to celé běželo. Jo, tady jdeme do kopce proti té Gibbsově energii, proti té změně Gibbsově energie. Skoro u všech karboxyláz, se kterými se setkáme, je stejný koenzym a to je biotin. Takže já myslím, že v našem metabolismu se nesetkáme s žádnou karboxylázou, která by neměla biotin. Ale ti z vás, koho zajímá nehumánní biochemie, tak možná ví, že existuje, že nejrozšířenější nebo nahmotnost nejrozšířenější enzym na světě, na zeměkouli je hrubisko, výborně, ribulóza, 5-bisfosfát, karboxyláza, což je enzym ve fotosyntéze v Calvinově cyklu a ten neobsahuje biotin, je to karboxyláza, která funguje úplně jinak. A ty z vás, koho baví biochemie jenom pro biochemii, tak si něco přečtěte o rubisku, protože to je extrémně neefektivní enzym, který přesto jako evoluce rozšířila po celé zeměkouli a všechny rostliny ho mají a všichni bojí, jak přitom je to takový enzym, který vlastně dělá tu svoji práci extrémně špatně. Zajímavá věc. Tak, karboxylázy a biotin. Dekarboxylázy, jak jsme si řekli, obsahují těch koenzymů vícero. Další častou reakcí, se kterou se setkáme, je transaminace. Transaminace.
Transaminaci provádí enzymy, kterým se říká transaminázy nebo taky aminotransferázy. Oba dva tyhle ty názvy se s nimi setkáme. A jak už název napovídá, tak patří do té třídy transferáz. Transferázy jsou prostě enzymy, které vezmou nějakou skupinu z jedné molekuly a přesunou ji někam jinam. Jo? Pozor, není to totéž, jako když jsme měli ty nesprávně pojmenované mutázy, to znamená ty intramolekulární transferázy, které jsou izomerázy, jo? Čili když vezmete tu skupinu ze stejné molekuly a dáte ji na jiné místo té stejné molekuly, tak to není transferáza, ale je to izomeráza. Když vezmete z jiné molekuly a dáte ji na jinou molekulu, tak je to transferáza. Bezva. Transaminace. Častá reakce, klasicky to funguje tak, že vezmete nějakou aminokyselinu, nemusí to nutně být aminokyselina, ale většinou se setkáme s tím, že to je aminokyselina. Budeme to dělat nenabité. A zreagujete, necháte ji zreagovat s nějakou oxokyselinou. A prohodíte tu amino a oxo skupinu. Čili tady tuhle tu amino skupinu vezmete, šoupnete ji sem a tady vám vznikne zase oxokyselina. Jo? Čili začínáme s R1 aminokyselina a R2 oxokyselina a dostaneme to přehozeně, že bude R1 oxo a R2 amino. Přehodíme z místa na místo. Velmi častá reakce, velmi důležitá reakce, budeme si se o nich bavit často. Myslím, že to je vždycky oxo. Asi jsem se hodně zamyslel, jestli neexistuje nějaký jako obskurní případ, kdy to je jinak, ale je to oxo skupina většinou. Klasickým koenzymem prostetickou skupinou, která tady tohle to dělá, je pyridoxal fosfát. Pyridoxal fosfát, PLP. My jsme si o něm řekli, že může tím, že se ten aldehyd naváže na tu aminoskupinu, tak může destabilizovat tu karboxyskupinu a vést k dekarboxylaci. Ale stejně tak může to navázání na tu aminoskupinu toho aldehydu, teďka když tak poslouchejte, stejně tak může to navázání, ten vznik té Schiffovy baze, to je spojení mezi tím aldehydem aromatickým a tou aminoskupinou, být následováno hydrolýzou toho imínu, přijde tam voda, z té původní aminokyseliny zůstane oxokyselina, čili tam přijde ten kyslík, a v tom enzymu zůstane pyridoxal fosfát, akorát už to není pyridoxal fosfát, ale je to pyridoxamín fosfát. Ta aminoskupina zůstane navázaná na tom koenzymu. Mám vám to kresli krok po kroku? Já myslím, že to je asi srozumitelný, ne? Uděláme Schiffovu bazi a z té Schiffovy baze tu štípneme tak, že ten dusík zůstane na tom pyridoxalu, vznikne pyridoxamín a z té aminokyseliny vznikne oxokyselina. Protože jsme tam přidali vodu. Jsme hydrolyzovali ten imín. Takhle vypadá nějak ten imín. Tady byla ta naše původní aminokyselina. Tady je ten pyridoxal, teda takhle to vypadá, ale... Jo, vlastně takhle to vypadá, pardon. Tady je ten pyridoxal. Tohle je jakoby ta Schiffova baze. Jo? A my to zhydrolyzujeme a zhydrolyzujeme to tak, že ten dusík zůstane tady, a tady vznikne oxokyselina. No, a pak to sami uděláme obráceně. To znamená, vezmeme oxokyselinu, šoupneme ji do toho enzymu, tam zase vznikne přes tady ten amín, vznikne jakoby Schiffova baze a hydrolyzujeme tu druhou část té vazby a ta aminoskupina zůstane na té původní oxokyselině za vzniku aminokyseliny. To je takzvaný ping-pong mechanismus, protože přijde jeden substrát, něco zreaguje, ten enzym je změněný, přijde druhý substrát a ten regeneruje ten enzym, aby zase mohl běžet zpátky. Jo, je to ping-pong mechanismus. Dává to smysl, teďka to vidím, že některý lidi kývají, někteří nekývají, tak jenom zvedněte ruku, jestli to dává smysl.
OK, ne, zase tolika lidem to dává smysl. Dobře, ještě se k tomu potom dostaneme, až budeme probírat jednotlivé reakce, tak si to znova zopakujem, tady tenhle ten mechanismus. Vy se chcete něco zeptat? Ano. Specificky, jo, jakoby ano, ale liázy i transferázy jsou obrovský skupiny, které obsahují spoustu různých jako typů enzymů a se spoustou z nich pyridoxalfosfát nemá vůbec nic společného. Já tady mluvím specificky o transaminaci, což je jenom jeden, transaminázy jsou, aminotransferázy jsou jenom jeden podtyp těch transferáz a tady nám to pomáhalo u dekarboxylace aminokyselin. Jo? Takže není to obecně, že by celá ta třída měla tady tenhle ten koenzym. Jo? Tady mluvím o specifických reakcích. Jo, po transferázi patří třeba kinázy, jo, který s tím vůbec jako nemají nic společného. Tak. To byla transaminace, už se blížíme ke konci a docela to zvládáme dobře. Samozřejmě, říkám, normálně já bych se trošku víc vykecával, ale myslím, že to jde docela slušně, že si ty důležité věci řekneme. Skoro poslední, pak ještě budou nějaký jako drobný, skoro poslední reakcí, o které chci mluvit, je esterifikace a deesterifikace. Čili hydrolýza. Esterifikace, to asi samo o sobě není jako žádným způsobem záhadné. Jo, je to prostě reakce alkoholu s kyselinou, vznikne ester. Tady s tou reakcí se setkáváme docela často v organismu, v mnoha různých kontextech. A v některých z nich, tam, kde se s ním budeme setkávat skoro nejčastěji, je to, chcete se něco zeptat? Ne, jenom jste, že jste něco řešili, tak... Ne? Je dobrý? Je to jasný. Super. Jedna esterifikace je docela zajímavá v tom, že nereaguje alkohol s kyselinou, ale reaguje tioalkohol s kyselinou. A vznikne tioester. Vznikne tioester. Tím tioesterem, se kterým se budeme nejvíc setkávat, jsou sloučeniny koenzymu A, který končí, ta jeho molekula končí SH skupinou a potom reaguje s acily, se zbytky různých karboxylových kyselin za vzniku tioesterů. Ale principiálně to funguje velmi podobně jako ty estery, jo? Není tam jako žádný dramatický rozdíl. Jo? Proto taky potom, jako když vidíme nějaký, nebo ty způsoby psaní sloučenic s koenzymem A, existuje jich spousta, ale je docela fajn psát volný koenzym A tím, že napíšete, že tam je na konci ten tatiolová skupina, jo, a pak třeba, když to píšete, tak tam můžete tu síru nechat a teprve potom na to je navázaný třeba ten acetyl. Takhle bychom třeba napsali acetylkoenzym A jako hezky. Ty enzymy, které katalyzují esterifikaci, patří taky do skupiny EC2, do transferáz, protože přenáší nějakou skupinu acyl, obvykle přenáší na nějaký alkohol, že jsou to taky transferázy. A skoro vždycky k tomu vytvoření esteru, protože to je termodynamicky nevýhodná reakce, tak potřebujeme dodat nějakou volnou energii. Takže to neproběhne obvykle, spontánně, musíme dodat nějakou energii v formě ATP. A to platí zejména u těch tioesterů, které si ta buňka drží daleko od rovnováhy, to znamená, tam musíme jít opravdu proti docela velkému spádu energetickému a opravdu tomu pomoct, aby ten tioester vznikl. Uvidíme to opakovaně, je to takzvaná aktivace třeba mastných kyselin nebo aktivace acetylu, potřebujeme k tomu ATP, jinak by to nevzniklo. Ta opačná reakce, hydrolýza esterů, je katalyzována hydrolázami, esterázami,
esterázy, které patří teda do skupiny hydroláz. Tam celkem není k tomu, co moc dodat. Ty hydrolázy většinou neobsahují ani esterázy, neobsahují nějaké jako super zajímavé kofaktory, zejména ne esterázy, ale do té skupiny EC3, do těch hydroláz, patří ještě taky jiné enzymy, které katalyzují trošku jiné typy hydrolýz. A patří tam například peptidázy. Patří tam enzymy, které hydrolyzují peptidovou vazbu. Takže ty by patřily taky tady do tohohle, peptidázy nebo proteázy. Tady s oběma těma skupinama hydroláz se budeme setkávat, takže proto je zmiňuju. A i když většinou ani esterázy, ani peptidázy nemají nějaké speciální kofaktory, občas tam najdeme nějaké ionty kovů, třeba zinku. Ale zdaleka ne všechny. Většina těch hydroláz, ať už esteráz nebo peptidáz, má ve svém aktivním místě aminokyselinu serín. A ten serín hraje zásadní roli v té deesterifikaci v té hydrolýze, ať už té hydrolýze té esterové vazby nebo té peptidové vazby. Ještě si o nich budeme trošičku víc povídat. Ale typicky jsou to serínové proteázy nebo serínové esterázy. A obsahují vlastně, jako místo toho koenzymu, obsahují zbytek serínu, který tam hraje nějakou roli. Řekneme si k tomu ještě potom dál. Tak. Ano. Transferáze, ano. Tak to patří do hydroláz. Jo? Tam, kde vám to funguje na obě strany, je pouze v případě, že ten stejný enzym katalyzuje, že to je jenom, že obrátíte tu reakci, že to je jenom otázka té rovnováhy. Ale tady to není. Tady vlastně ten reakční mechanismus je úplně jiný, když jdete jednou stranou a úplně jiný, když jdete druhou stranou. Jo? Tady musíte dodat ATP, musíte vytvořit nějaký jako smíšený ester s fosfátem a tak dále. Ten reakční mechanismus je úplně jiný. Jo? Takže tady to není jenom, že vezmete ten tak, jako to bylo u těch hydratáz, dehydratáz, že prostě je to ten stejný enzym, jenom běží tak nebo tak. Tady jsou to úplně jiné reakce. Peptidáze jsou to samé jako proteázy? Jo, v podstatě ano. Je to stejný balík enzymů. Peptidáze, proteázy, říká se jim taky tak. Dobře. Těch druhů reakcí, o kterých bychom ještě mohli mluvit, je víc. Například by to mohla být nějaká tvorba amidů a naopak hydrolýza amidové skupiny. Je to v podstatě reakce, se kterou se setkáme jenom jednou, vzniku glutamínu. No, takže je to něco, co existuje, je dobré o tom vědět, ale povíme si o tom, až se k tomu dostaneme. Jo, čili amidace a deamidace, co jsou to nějaké jako ligáza a hydroláza. Mohli bychom se bavit o nějakých typech kondenzací, a zejména aldolové reakce, to je něco, co si povíme potom v té přednášce o Krebsově cyklu, kde ta aldolová reakce je důležitá součást Krebsova cyklu, takže to taky zatím jako nechám stranou. A poslední věc, poslední tu část, kterou v téhle přednášce ještě chci probrat, je ten fakt, že většina těch kofaktorů, se kterými jsme se tady setkali, většinu těch kofaktorů musíme získávat z potravy, ať už v podobě vitamínu, anebo v podobě stopových prvků. Neplatí to úplně pro všechny, které tady byly zmíněny, ale platí to pro naprostou většinu z nich. Jo? Čili existují kofaktory, koenzymy, prostatické skupiny, které si dokážeme sami syntetizovat. Z těch, o kterých jsme si řekli, věděli byste, které si dokážeme sami syntetizovat bez toho, abychom je museli, abychom jejich prekurzory mohli přijímat, museli přijímat v potravě? Biotin neumíme syntetizovat, jako možná něco naše jako bakterie ve střevě, ale to nejsou úplně naše buňky, já teďka mluvím o našich buňkách, co jsou schopny syntetizovat, takže biotin ne.
Oxidoreduktázy jsou enzymy a my se teďka bavíme o těch koenzymech, jo? Těch kofaktorech, které tam jsou. Takže z těch, co jsem tady vypsal, věděl by někdo nějaké, které nemusíme přímo potravou a prostě si je nasyntetizujeme. FAD ne, respektive tam potřebujeme, já hned řeknu, co jsou ty vitamíny. Tady z těchto, co jsou tady napsané, tak si syntetizujeme hem, byť k němu potřebujeme železo, ale celý zbytek si nasyntetizujeme, budeme o tom mít hezkou přednášku, kde budeme krok po kroku skládat hem. Jo? Takže hem si syntetizujeme a tady z těch, co jsou tady napsané ještě tetrahydrobiopterin je kompletně syntetizován v našich buňkách. Jo? Ostatní, co jsou tady, tak musíme přijímat v potravě buď jako stopové prvky, anebo jako vitamíny, ze kterých si potom vytvoříme ten zbytek. A teď si řekneme teda, jaké jsou ty zdroje těch kofaktorů. Tak, největší skupina kofaktorů je odvozená od vitamínů skupiny B, protože jich tam hodně, logicky. Takže skupina B obsahuje spoustu vitaminů a ty jsou zdrojem pro různé kofaktory. Vitamin B1 neboli tiamín je zdrojem pro koenzym. Jak se jmenuje ten koenzym? Tiamín pyrofosfát nebo tiamín difosfát. To jsou synonyma, jo? Tiamín difosfát nebo tiamín pyrofosfát. A najdeme ho v jakých enzymech? Třeba? Já vím, že jsem to říkal před chvilkou, že to nemůžete vědět, ale třeba? V jakých enzymech najdeme? V dekarboxylázách, ano. Zejména na dekarboxylázách oxokyselin, super. A ještě ve spoustě dalších, ale super, jo, bezva. Tak jo, tiamín dělá tiamín pyrofosfát. Vitamín B2 je riboflavín. A riboflavín, jak už název napovídá, je zdrojem pro ty flavínové nukleotidy, pro ty flavínové koenzymy. To znamená pro flavín adenin dinukleotid a pro flavín mononukleotid. Flavín, jak už název napovídá, je odvozený od flavus latinsky, což je žlutý. A všechny jsou žluté, riboflavín je žlutý, ty flavínové nukleotidy jsou žluté, všechno je to žluté. A hezky se to sleduje spektrofotometricky a tak podobně. Takže riboflavín, flavínové nukleotidy. Znova připomínám, flavínové nukleotidy jsou vždycky schované v proteinu. Nikdy nejsou nahé, neběhají samostatně, jsou vždycky schované vevnitř v tom enzymu. Tak, teď se dostáváme k těm B vitaminům, které nemám rád, že mají nějaká B čísla, ale takže to nepoužiju, ale řeknu, dalším z vitaminů je nikotinamid. Myslím, že obvykle se říká jako B3, myslím. Nikotinamid. Nikotinamid logicky je zdrojem pro koenzym. NAD, což je zkratka pro... Ano, nikotinamid a dinukleotid, bezva. A je to enzym, o kterém jsme si říkali, funguje jako kosubstrát pro oxidoreduktázy. A to, co jsme si neřekli, ale je to taková jako douška, má ještě svoji druhou verzi, která obsahuje jednu fosfátovou skupinu navíc, což je tedy NADP. NADPH. Liší se jenom fosfátovou skupinou, ale v metabolismu našem a dělá všechno úplně stejně. Jo? Přenáší dva elektrony, dělá úplně stejné, jako stejný typ reakce, prostě oxidaci, redukci. Ale v našem organismu jsou ty půly NAD+ a NADP+ striktně oddělené. To znamená, že jsou reakce a reakční, řekněme, bloky, které využívají striktně NAD+, a nikdy nepoužijou NADP+,
A pak jsou zase skupiny reakcí, které striktně používají NADP+ a nikdy nepoužijí NAD+. Takové jako jednoduché pravidlo, rule of thumb, je, že když máme katabolické reakce, to znamená reakce, které ze složitějších sloučení dělají jednodušší, já vím, že tahle kategorie je trochu jako mlhavá někdy, jo? Ale když rozkládáme věci, tak přenášíme ty elektrony na NAD+, za vznikou NADH, a naopak, když syntetizujeme věci, tak používáme NADPH k tomu, aby nám to dalo ty elektrony, abychom mohli syntetizovat věci. Takže jedno, takové jako velmi zjednodušené pravidlo je, když něco syntetizujeme, tak tomu většinou potřebujeme NADPH. Když něco rozkládáme, tak tomu většinou potřebujeme NAD+, jako akceptor elektronů, se kterým pak děláme něco jiného. Jo? Takže takové hrubé rozdělení. Existuje v mitochondrii jeden enzym, který je schopen přeměňovat NAD, přenášet elektrony z NADH na NADP+, a obráceně, takzvaná transhydrogenáza, ale to zapomeňte, protože vám to bude jenom komplikovat život. Jo? Ten enzym není jako příliš důležitý, takže opravdu platí to, že ty dva půly NAD+, NADP+, jsou docela striktně oddělené v metabolismu. Jo? A v podstatě se nepotkávají. Potkávají, ale ne doopravdy. Jo? Teda doopravdy jo, ale ne významně. Tak, ne významně. Jo. Tak, nikotinamid. Co tam máme dále? Další z vitaminů, kyselina pantotenová. Kyselina pantotenová. Je zdrojem pro koenzym A. Koenzym A obsahuje kyselinu pantotenovou a kromě toho ještě nějaké další součásti. Jo, takže z něho vytváříme koenzym A. Ten významný nosič acylů zbytků karboxylových kyselin, který pak používáme všude možně v metabolismu, ale je to opravdu jenom nosič, jo, který nedělá tam nic moc jako zajímavého. Tak k němu je potřeba kyselina pantotenová, ten vitamín. Čím se dostáváme k vitamínu B6, pyridoxínu, pyridoxín, pyridoxal, pyridoxamín, jsou tam různé formy. A z pyridoxínu uděláme koenzym pyridoxal fosfát. A pyridoxal fosfát je v jakých enzymech? Transaminázách, super. Dekarboxylázách, specificky dekarboxylázách. Dekarboxylázách, aminokyselin. Zase pravidlo, které se vám bude hodit, když jde o nějakou aminokyselinu a něco se děje s nějakou aminokyselinou a nevíte, jaký je tam koenzym, tak si tipněte pyridoxal fosfát. Ona to bude skoro vždycky pravda. Někdy to nebude pravda, jo? Ale většinou je to tak. Jo? Když prostě nějaká zajímavá reakce, kde se dekarboxiluje, transaminuje, něco dělá s aminokyselinou, tak většinou je tam pyridoxal fosfát. Tak. Poslední dva koenzymy, nebo respektive vitamíny, o kterých jsou odvozeny koenzymy, je kyselina listová. Kyselina listová, my jsme ji tady vůbec nezmínili, kyselina listová je v podstatě kosubstrátem některých transferáz a specificky transferáz, které přenáší jednouhlíkaté zbytky. Jo, to znamená, když potřebujeme, zase uvidíme to potom v metabolismu, jo, takže teďka vám to říkám tak jako obecně, ale pak uvidíte ty konkrétní reakce, ale prostě jsou reakce, kdy z něčeho se uštípne jednouhlíkatý zbytek a přenese se na nějakou jinou molekulu. Obvykle za vzniku jako nějakého metyl derivátu, je to nějaká metylace. Jo, typicky. Jo, takže z něčeho si uštípneme metyl, velmi zjednodušeně řečeno, z něčeho si uštípneme metyl a přeneseme ho na něco jiného. A tím kosubstrátem, tím přenašečem těch metylů, nebo jedním z nich, je právě kyselina listová, respektive kofaktor, který z ní vzniká, kosubstrát, a ten se jmenuje tetrahydrofolát.
tetrahydrofolát. Takže musí dojít ke dvěma redukčním krokům a vznikne z kyseliny listové vznikne tetrahydrofolát. Budeme si o tom říkat velmi detailně u syntézy nukleotidů, protože tam je to strašně důležité. Tak, a poslední z té sekvence B vitamínu je vitamin B12, neboli kobalamín. A kobalamín je dalším z kofaktorů, prostě lidská skupina, protože tady to není opravdu kosubstrát, zatímco kyselina listová, respektive tetrahydrofolát je kosubstrát, nosí ty jednouhlíkaté zbytky z místa na místo. B12 je vždycky schovaná vevnitř v proteinu, ale taky patří k těm transferázám, nebo respektive k enzymům, které přenáší metylové skupiny. Nejsou to vždycky transferázy, bohužel. Vitamin B12 je jenom ve dvou enzymech v našem metabolismu. Proto také jeho potřeba je velmi nízká. Neumí ho syntetizovat žádný vyšší organismus než bakterie. Jo, jediný, kdo ho umí syntetizovat, je bakterie. O jeho struktuře si ještě potom něco řekneme, toho hemu, protože je svým způsobem příbuzný hemu a zároveň velmi nepříbuzný, takže ho neumí žádný vyšší organismus syntetizovat. A je teda ve dvou enzymech, které oba dva přenáší někam nějakou metylovou skupinu a řekneme si o nich, až se k ním dostaneme v tom metabolismu. Jo. Reálným koenzymem nebo tou prostředickou skupinou toho odvozeného od kobalamínu je nějaký adenozyl kobalamín, ale to celkem asi není úplně potřeba. Pamatujte si kobalamín a to je good enough. Tak, to byly vitamíny. O některých prvcích stopových už jsme si řekli, a to zejména o železe a mědi. Takže tam k tomu nemám celkem moc co dodat. Většina železa, se kterým se setkáme jako s kofaktorem, je schovaná v hemu, ale uvidíme nějaké nehemové železo, FS, klastry a potom u jednoho enzymu u syntézy nukleotidů uvidíme ještě nějakou jinou formu nehemového železa, ale v podstatě skoro všechno, nejčastěji je to v hemu. Měď obvykle funguje jako samostatný měďnatý nebo mědný jont v tom daném enzymu. Zmínil jsem zinek. Zinek je docela častý kofaktor, mnohem méně častý kofaktor než železo a měď, ale objevuje se v enzymech. Říkal jsem, že ho najdeme v některých hydrolázách, třeba v některých peptidázách, proteázách může být zinek. A pak uvidíme zinek ještě v jedné dehydratáze, právě v syntéze hemu, ale to si řekneme potom tam. Takže zinek je taky docela často v nějakých enzymech, ale není to ten nejčastější kofaktor. No, a pak už začínáme mít ty jako velmi exotické stopové prvky, které najdeme většinou jako v opravdu jenom hrstce enzymů. Tím prvním je mangan. A mangan najdeme v lidském metabolismu v opravdu velice málo enzymech, ale jedním z nich je super důležitý enzym, který se jmenuje superoxid dismutáza. Budeme si o něm říkat potom u oxidativního stresu a u volných kyslíkových radikálů. Superoxid dismutáza, u něj existují dva typy a jedna z nich obsahuje mangan a je to extrémně účinný způsob, jak se zbavit superoxidu, což je jeden z těch volných radikálů, který může poškozovat buňky. Takže tady je obsažený mangan a zatím mi stačí, když si budete pamatovat tady tenhle ten enzym. Dalším exotickým kovem stopovým prvkem je molybden. A molybden zase je jako vzácný, exotický, moc se nevyskytuje, ale v jednom enzymu je super důležitý. To je enzym, který se jmenuje xantin oxidáza. Zatím se tím netrapte, dostaneme se k tomu, až se budeme bavit o metabolismu nukleotidů a o jejich degradaci, tak tam xantin oxidáza je zásadní enzym a je to enzym, který i léčebně ovlivňujeme u onemocnění, který se jmenuje DNA. Jo, takže tohleto, tady ta celá oblast degradace nukleotidů, purinových nukleotidů, je tam xantin oxidáza a obsahuje molybden. Takže jenom si tak jako zatím si založte do hlavy, že je nějaký enzym, který uvidíme v reálné metabolické dráze, který obsahuje molybden. Poslední dva. Selen. Není to kov, ale je to stopový prvek.
Selen vystupuje v několika málo enzymech v takové zvláštní formě, protože zatímco všechny tyhle ty kovy fungují jako jont, který je tam nějak jako umístěný, většinou jako chelát, jako komplex, tak ten selen vstupuje přímo do struktury toho proteinu, a to tak, že tam existuje jako selenocystein. To znamená, je to cystein, je to aminokyselina, která vypadá jako cystein, až na to, že místo síry má selen. Je tam nějaký docela komplikovaný způsob, jak to udělat. Jo, nebudu ho teďka tady rozebírat. Ale selen existuje v selenocysteinu. A významným enzymem, který obsahuje selenocystein v sobě, je taky antioxidační enzym, který se jmenuje glutation peroxidáza. Glutation peroxidáza, významný, supervýznamný antioxidační enzym. Budeme si o něm říkat u oxidativního stresu, takže teďka vůbec nemusíte jako si to zapamatovat. Jo? Jenom vězte, že existuje něco jako selenocystein. No a poslední jontkovu, a opravdu to už bude velmi rychle, a když nevím, proč jsem si ho nechal nakonec, protože je vlastně docela dost častý, a to je hořčík. On to vlastně ani je stopový prvek, ale je to prostě jontkovu. A s hořčíkem se setkáte všude tam, kde se děje něco s ATP. Když vstupuje do reakce ATP, tak tam vždycky potřebujete jonty hořčíku. K čemu to je? Je to proto, že když máte ten adenosin trifosfát, tak na konci máte tři fosfátové skupiny vedle sebe. A pro většinu reakcí je tohleto strašně velký problém, protože tam máte hrozně moc negativních nábojů. A cokoliv, jakýkoliv molekuly, který byste tam snažili dostat, tak ty negativní náboje to komplikujou. K čemu tam slouží ten hořčík je, že on si nasedne na ty fosfátové skupiny a sníží, vlastně blokuje ty negativní náboje a je možný zasáhnout a vlastně začít hydrolyzovat ty anhydridové vazby, které tam jsou mezi těmi fosfáty, a tím pádem provést tu reakci. Takže vždycky, když máte ATP, vždycky je tam potřeba k tomu hořčík. To není jediný jeho využití, ale velmi častý. Takže u všech kinás a tak podobně vždycky je potřeba k tomu hořčík. Tak, máte nějaké dotazy? Já myslím, že jsme stihli 98% toho, co mělo být v těch dvou přednáškách, což je jako super. Takže vám nebude nic chybět. Vím, že to bylo tím pádem trošku rychlejší a nebyl čas si jako o tom vykládat, ale to je život. Ještě vydržte minutu a zkusíme nějaké dotazy. Ano? Jo. Kofaktor je rozdíl mezi koenzymem a kofaktorem. Kofaktor je obecný název. Koenzym je v podstatě taky obecný název, který se používá jako, že se to zaměňuje jedno v druhé. Jo? Když se zeptáte pěti biochemiků, co je přesně koenzym pro ně, tak vám každý řekne trošku něco jiného. Prostetická skupina je jasný. Pevně navázaný v enzymu. Jo? Kosubstrát je jasný. Je to substrát, který přichází a odchází. Ty ostatní věci jsou takový trošku nejasný. Ligand je cokoliv, co se někam váže. Jo? Je to fakt jako obecná věc. Většinou se slovo ligand, ještě vydržte vteřinu. Většinou se slovo ligand používá ve vztahu k receptorům. Máte receptor a ten receptor má svůj ligand. Jo? Ale principiálně by se dalo říct, že substrát, který se váže na enzym, je taky ligand. Ale jenom se tak nepoužívá. Většinou se to používá s receptorama. Tak jo, to je všechno, uvidíme se zítra.